Nazdar, hele, víte, co mám ráda? Takový úplně obyčejný dny, kdy se nic velkého nestalo. Člověk se raduje z takových maličkostí. My jsme zpívali v knihovně. A jako s tím sborem. A prostě taková pohoda, klid. Nic proti ničemu. Ahoj, Honziku, čauj. Víš, takový úplně obyčejný den. Jo, já jsem teda už ráno vysílala a prostě humor je tam taky. Everybody loves humor. Mě taky, ahoj Honziku, taky. Takže jo, já bych se ráda vrátila, protože se máme takhle všichni strašně dobře. Tak bych se vrátila k dubnu. A to Českoskalický zpravodaj. Ano, opět si přečteme, co dělali naše MP3, jak se u nás starali o naši bezpečnost. A pozdravujem Alena Melíšková. Jsou to opravdu perly. Hele, mně to přijde, že hele, a teďka čtu, 3.4. hlídka odchytla zatoulaného psa, kterého si ještě ten den vyzvedla majitelka. Není to stejný do prčec? Oni píšou furt to stejný, oni to furt stejný, bohužel to je červen. Mně to přijde, hele, Káťo, mně to přijde, že popisuje normálně z února. Tady se furt ztrácejí jenom čokle. Nejdřív to je majitel, teďka je to majitelka. 3.4. hlídka odchytla zatoulaného psa, kterého si ještě ten den vyzvedla majitelka. On to opakuje furt to stejný. Téhož dne strážníci opáskovali vstup do pivovarských sklepů, kde hrozilo nebezpečí, že by do díry mohl někdo spadnout a zranit se. Tak oni to normálně opáskovali. Ty krása, bože můj, ach bože, proč já? Ach, no nazdar, přesně, přesně. 2.4. totiž Kateřina tady dneska má svoji oblíbenou hlášku. Doufám, že se k této hlášce, viď Kolár, ano, je to průšvih, dostaneme se k tomu. Koláre, nevyrušuj, nevyrušuj, nikoho nezajímáš. Jako vůbec to nikoho nezajímá. Konrad Korel, nebo Konrad, Karel Konrad. Tak. Dne 2.4. řešili strážníci společně s hlídkou policie České republiky rvačku několika lidí. Tak to by mě by zajímalo, kteří lidé to byli. Jmenovitě. Jmenovitě. Celou věc si převzala k dořešení policie České republiky. Tak to by mě zajímalo, která skupina lidí, rvačku několika lidí, tak co to bylo za lidi? Tak to by mě zajímalo. V odpoledních hodinách 2.4. přijeli strážníci oznámení o poškození reklamních tabulí, kterou poničili mladiství. Který mladiství to byly? Byly to Češi nebo tamhle nějaký jiný? Strážníci vyrozuměli majitele reklamy a mladistvím důrazně domluvili. Já se Jo, Vítku, že jsem energetická. Energická, ne energetická. Máme energetický drink, ale já jsem energická. Nejsem energetická. Že jo, no, Lenička, je to hrozný. Já vím. Hele, chce se mnou mluvit Achmed, ale já na Achmeda prdím, jo? Žádný Achmedy už sem brát nebudeme, ani žádný King of rock and roll, nic takového. 4.4. Dneska máme 6.6. A to je krásná schoda. Ahoj, mamičko. 6.6. A pak tu máme 4.4. Přijala hlídka oznámení o poškozené dopravní značce, do které naboural řidič, ty kráso, to je furt to stejný, to je furt to stejný při parkování a poté odjel. Strážníci celou věc předali dopravní hlídce policie České republiky.
Já nemůžu, to je furt to stejný, ale víš co, Káťo, fakt, ano, Nik je frajer, no tak nejsi žádný frajer, ale to je jedno. Takže, 5.4. navštívili jsi, ale to je bohulibé, toto je teď, ticho tam, už, fakt držte hůř tlamy, všichni tam jenom vyřváváte, čisté to všechno, ticho tam. 5.4. to je bohulibé, bohulibá činnost, konečně něco konstruktivního. Navštívili strážníci místní školní družinu, protože oni tam vyšetřovali asi nějakou vraždu nebo co? Ne, kde si pro žáky připravili přednášku o bezpečnosti provozu a jiných zajímavých věcech. Mě by zajímalo, jestli bezpečnost provozu je zajímavá věc. Jako, co je na tom zajímavého? Lidi jezdí jako kreténi, furt jsou někde nějaký bouračky, furt někdo zůstává na přejezdech. Lidi jsou absolutní kreténi. A MP3 jdou do školní družiny a vykecávají se tam s mládeží. Bohovně. Jako totálně. Ach, bože. 6.4. ticho tam. Počkej, no hnedka. Kde jsi, je, Marto, boj se. Žádná sranda tady. Já se taky bojím, když fouká vítr, tak vždycky si říkám, co se tady stane. Tak ticho, fakt už, taky. 6.4. a to, hele, to se děje ale snad každý čtvrtek, druhý a třetí. Dne 6. kurde, nechte toho, fakt už. Ticho. Dne 6.4. odklidili sraženou kočku a následně, asi si z ní uvařili guláš nebo co? Následně vyrozuměli firmu, která se zabývá likvidací uhynulých zvířat. Toto nemohli hodit to zvíře do popelnice. Musí buzerovat nějakou firmu. Tak to hodím do popelnice, ne? Asi ne. Sdílejte to, fakt už, někomu tam vrazím, hele, Káťo. Hele, mám pro tebe, Káťo, dva belíky toho, těch takových slágor pro slepice. 7.4. těcho tam. 7.4. v pozdních nočních hodinách, oni pracují i pozdě v noci, ty chudáci, MP3, teď to jsou starý lidi, starý chlapi, od rodin, někde se plácají po městě tady. Takže, no, já už to vidím. Hele, v pozdních nočních hodinách přijala hlídka oznámení, že v bytovém domě Olga hoří. Bytový dům Olga, to je takový pro ty starý, socký, pro psychický, rozumíš, to je... Hele, Káťo, napiš jim tady, co to je ten bytový dům Olga. To je prostě městský dům a tam bydlejí různý lidi fake. Asi se to jmenuje Olga Kulivá, Olze, dopisy Olze. Mělo se to jmenovat dům důchodců. Ne, jo, no, ale pozor, tam jsou i jako psychicky postižená. Jo, tam je jedna naše kámoška. Takže hoří, no. Proč volají, nejsou to kreténi, proč oni volají MP3, tak snad zavolám hasičům, ne, asi ne, v pozdních nočních hodinách, když někde hoří, tak volám hasiče a ne MP3. Hrozný. Nejsou normální, já znám jednu, ta má papíry na hlavu. Jako, normálně, má normální papíry na hlavu, podívej si, jaká já jsem šik, celá v bílém, hala. Ne, fakt už, ticho, hoří, co s tím udělali, hoří. Strážníci společně s hlídkou policie a hasiči se snažili dostat do domu. Když se hlídka dozvonila a vysvětlila, co se děje a žádala o otevření hlavních dveří, nájemkyně je Odpálková se slovy. Nechte si ty fóry pro někoho jiného. Hlídka jí řekla,
ať se tedy podívá z okna, že uvidí hasiče a policii, a odpověděla, že má okna k Penny Marketu a přestala komunikovat. Nakonec se podařilo do domu dostat následně. Bylo zjištěno, že na venkovním parapetě zůstala zapálená svíčka. Ach, bože. Já nevím. Ano, vím, koho budu volit. 26. Kroužkuju jedničku a šestku. Káťo, máš taky vymyšleno. Téhož dne dopoledne. Čili on nějaký kretén zapomene zapálenou svíčku na parapetu a kvůli tomu je výjezd hasičů, MP3, policie, bába je odpálená. Příště, až přijde sem nějaký policajt se mnou o něčem dohadovat, tak ho pošlu taky do prdele, to si pište, hele. A já, Káťo, víš, co já plánuju? Protože my tady máme spoustu starých... Ano, a ty to zaplatíš. Káťo, ty to platíš ráda. Káťo, hele, kdybys náhodou šla s čoklem, až půjdeš s čoklem na procházku, tak mám pro tebe dva belíky takových těch... pro slepice. Ticho, fakt už, neserte mě. Já mám myšlenky, já mám hlavu úplně narvanou myšlenkama, ušima to leze. A teďka si představte, že já ty větve, až bude pozdní večer, 1. máj, byl lásky čas a tak dál, tak já vemu sirky a ty větve podpálím. A my už jsme tady měli, protože nás udali nějaký hajzle tady z nějakých těch paneláků, tak od té doby vždycky voláme do Jaroměře, nahlásíme, že budeme pálit, od do, to musíte nahlásit, a pak, když tam nějaký imbecil zavolá, tak se na něj ty hasiči můžou vysrat. Jo, ale jednou opravdu přijela celá tahle jednotka, jeden velký vůz hasičský, druhý vůz, ten tam skákal hasič přes oves, přes zelenou louku, normálně přes plot, skočil nám tady do dvora. Jsme si říkali, kurva, co se tohle to tady děje? Jako fakt, jo? Takže my obvoláme všechny. My obvoláme státní policii, MP3, hasiče, v Náchod, Jaroměř, Hradec Králové, všude to nahlásíme. A chraň je ruka páně přijít sem a říkat mi, že nemám tady právo pálit. Já na svým pozemku větve můžu pálit. A ne, že ne. To mě od toho nikdo neodradí. Udělám si takový malý ohníček a budeme popalovat se, busty, tady. Takže usměrňovali dopravu. Již tradiční běžecký závod. 8.4. Tak, a to je highlight, Káťo. To je teď přichází Káťin highlight. Jeníčku, chytni se, drž se, lehni si, sedni si, Jeníčku, z Motola. Ať tuto šokující zprávu vezmeš v klidu, protože mě to normálně takhle to se mnou tříská. Ticho tam! 8.4.2024 řešili strážníci uvolněný poklop kanálu, který vlastními silami vrátili na své místo. Bůh jim pomáhej, budiš jim země lehká a odpočívej v pokoji. Zamysleme se nad tímto činem bohulibým. Dávejte lajky, sdílíme, můžete taky přispět nějakou něčím tam. Je, Dave, ne, kávu nepotřebuju. To je, viď? To bylo. No. Víte, jak hořelo v letcích, nevím.
Nevím, nevím, kdy, furt někde hoří. Podívejte se, furt někde něco hoří. Furt něco hoří. Ještě řekněte, že nehoří furt. Furt. 9.4. se na strážníci obrátili pracovníci firmy, která provádí rekonstrukci silnice v Jiráskově ulici s tím, já už to neunesu, tohleto, Káťo. Já nevím. Já jsem tak citlivý člověk, tohleto. No, krutý. Pracovníci firmy, která provádí rekonstrukci silnice v Jiráskově ulici s tím, že jim tam překáží zaparkovaná vozidla. Strážníci společně s hlídkou policie České republiky vypátrali majitele a ti svá auta přeparkovali. To už nebude dobrý. Olivere, to nebude dobrý. Už nikdy. Já tě potřebuju u sebe mít blízko. Káťo, nenechávej mě, nech mě umřít, nechte mě radši umřít. Já se musím zpamatovat, já se musím schopit. Lidi se mají hrůzu strašně na jiným konci planety. Já tady takhle pláču. Já si musím vzít nějaký sedativa. Nemáš, Káťo, nějaký sedativa ze Zentivy? Ano, policie dělá, co může. Ach, bože. Já jsem tak ráda. Víte, co je strašný, že Náchod nemá žádný zprávy od MP3, nic. Jako by se zem slehla, jako kdyby tam nic se nedělo. Ach, bože, Marto, tebe to nedojímá. Mě to strašně bere za srdce, rozumíš? Aorta tady, ohrudnice, pohrudnice a tak. Prsa tady, všecko. Mně se to tak svírá. Já mám tak sevřenej ten krk a žaludek a všecko. Svěrač taky. Ach, život je krutej. Ne, já už nechci žít, ne. Nechci takhle, ne, takhle dál nemůžu. Já takhle dál už nemůžu. 11.4. Strážníci vyjížděli na pomoc muži, kterému se udělalo špatně. Se člověku udělá špatně, mě je z toho špatně taky. Následně si ho převzal lékař. Jaký divadlo? Vidíte, je to krutej život, to je prostě tragédie tohle. Bože, buď, to je strašný. Tohle to teďka ukazuje na úpadek naší společnosti. Marto, poslouchej. 17.4. asistovali strážníci hlídce policie České republiky, kdy muž v obchodě neměl na zaplacení svého nákupu. Hmm.
Hrozný, neměl na zaplacení, chápete, ta socka leze do krámu. Ano, to je moc. Ta věc, ano, policie asistovala a policie to potom dořešila. Tam téhož nedohlíželi na klidný průběh při jednání u přestupkové komisi. Se. Já bych normálně je pozvala na hrad. Na hrad. Metal. Metal mají dostat tyhle lidi. Vždyť jsou to hrdinové. Hrdinové. 2024. Bože můj. Oh, bože můj, co se tohle to děje, to je strašný. 24. strážníci usměrňovali dopravu na obchvatu města z důvodu dopravní nehody. Já nemůžu. Ale zase trošičku něco pozitivního. Něco pozitivního. Poslouchejte. 18.4. 2024 se na služebnu dostavili žáci místní základní školy. Byli zatčeni, spoutáni. Hovno, ne, nic tam. Nic, ne, ne, ne. To. Strážníci dětem ukázali. Strážníci dětem ukazovali. Ukázali vybavení služebního auta. Služebnu, kamerový systém. A nechyběl ani zajímavý výklad například o odchytu zatoulalého psa. Bože. Ach bože, umíte si představit ty šťastné děti, ty zářící oči, když se můžou podívat na služebnu městské policie. Já kdybych jako dítě dostala tu šanci, a Káťo, kdyby ty jsi dostala jako dítě se podívat na služebnu městské policie a kdybys nechodila do toho skurvenýho kravína odmala, tak bys mohla být policistkou, ministryní sebeobrany. Normálně bys byla tamhle. Brankářka, sebeobrana, trhač. Ne, ty musíš do kravína, kravín tě táhnul, kravín, jo, místo toho, aby se starala o bezpečnost silničního provozu nebo kohokoliv. To je právě to, kdyby šla, Káťo, zavčasu se podívat, jak to vypadá krásně na té služebně, na to auto, jak to bliká, jak to houká, jak to, co to tam, kamerový systém, sedíš u kamer, čumíš do toho, jak debil, celý den, no není to fantastická práce, sedíš si v teple, v podstatě práce z domu, no, a ty ne, kravín, jo, dojít krávy, to na to tě užije, ale sedět tamhle na služebně, to ne. Hrozný. Ty šťastný děti, když se můžou podívat na ten kamerový systém. Já o tom nemůžu ani mluvit, já o tom nemůžu, nový. Ano, nepotřebuju, no. Osud to chtěl jinak, přesně. Je, Klára viděla duhu. Zapojit Danny Best, mám děkovat. Děkuji. Ping pong. Ne, to je někdo jiný. Danny, děkuji. Tady byl zemravenec. Děkuji. Sačilo to. Andrew, ani se neptej, co se děje. Ticho tam. Bože. Prospektor, děkuji za srdíčka, za odznaky. A tohle teď pozor, teď přichází hrdinský čin, na který jsem se těšila.
22.4.2024. Ano, pozor. Já se musím držet, protože já opravdu... Já mám nějaký slabý nervy, nebo já nevím, jestli je to tím počasím, nebo jestli to je menopauza, já nevím, co to je. Ticho tam. 22.4.2024, to je krásný datum. 2.2.4.2.0.2.4. Co děti, mají si kde hrát, až se bude psát rok 2006? O tom muži, co se vymočil do pečiva, neznám, to musel být krásný. Muž se vymočí do pečiva, proto nechodím tamhle do toho penáče. Ticho tam. To se, ve vietnamské večerce se nějaký chlap vymočil do pečiva. To byla asi nějaká vietnamská večerka, jinde to asi sotva dál. Protože všude mají na kamerový systémy. Káťo, já nevím, já už asi... Já ti můžu říct jedno, Káťo. Já už to nějak nedávám, ten život. Je tam záznam, to je hezký. Je to teda to, vietnamská večerka, že jo? Držte už tlamy, opravdu, jo? 22.4.2024 pomáhala hlídka se snesením nemohoucího pacienta z patra domů. Ale jestli ho, kam ho nesli, jestli ho nesli vyvenčit, nebo do sanitky, nebo kam, nebo do rakve, nebo co to bylo, nevím, nevím. Zoufalství. Zoufalství. 26.4. řešili strážníci oznámení o opilém muži už zase. Už zase ožrala nějakej někde. A Káťo, my to platíme. Jsou to hrdinové. Já se divím, že prostě opilého muže, který se povaloval na chodníku, on se povaluje se na chodníku, ano, ve skalici se furt jenom chlastá. To jenom ty furt chodíš do práce. Vzhledem k tomu, že muž nekomunikoval, přivolali strážníci záchrannou službu, já se na to vysadu, to je v prdeli fakt, že jo. Jeníčku, zase ta záchranná služba. Oni ne, aby ho dali do toho, na záchytku. Ne, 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 ne. Následně byl muž rozmluven, a strážníci ho doprovodili domů. Proč mě nikdo tam z nádraží nikdo nedoprovodil? Jo, já občas jedu takhle, přijdu na nádraží a chci, aby mě někdo doprovodil z nádraží. Myslíte, že mě někdy někdo doprovodil z nádraží domů? Ani hovno, serou na mě. Všichni. Ať jsou to péčka, MP3, ať je to Česká policie České republiky, jim je to úplně uprdele. Všechno. Totálně. Hajzlu tohleto. Zase zatoulanej pes, zase zatoulanej čakal, už uprdele já. Strašný. Strašný. Obchvat. Zase nehoda. Patronomu. Oznámení opilí. Hlídka oznámení týkalo se ovcí. Ovce utekly svému majiteli do prčic práce. Bože, já mě chytnu normálně. Já už nemůžu. Káťo. Káťo. 27.4.24 řešila hlídka oznámení. Týkalo se ovcí, které utekly svému majiteli. Po příjezdu strážníků na místo již bylo stádo zpět v ohraně, než tam stihli ty kreténi dojet. Tak ty ovce to pochopili sami, to nejsou tak debilní ty ovce.
Vrátili se sami domů, bože. Bože. Breč, breč. Breč, Taro. Je to strašný, normální. To je horor, normálně. Umíte si představit tu zoufalou ovci? Ta zoufalá... Káťa! Umíte si představit vy tu zoufalou ovci? A Bůh ví, kolik jich bylo? Oni mluví v množném čísle, takže nevíme, jestli byly to dvě ovce, nebo 20 ovcí, nebo 100 ovcí. Chápete to, jo? Já tady mám problém, to je taková diskrepanc. Bože, muže. Bylo stádo zpět v ohradě, no díky Bohu. Díky Bohu. A poslední. A je zajímavé, že tady nemluví o 34. to byly čarodějnice a o tom, o těch tady není ani normálně zmínka o těch čarodějnicích. Ani ťuk. 29.4. řešili strážníci poškozený chodník, který přejel řidič nákladního vozidla a od nehody ujel. Co? Poškozený chodník? On ujel. Strážníci řidiče vypátrali a celou věc s ním vyřešil příslušný odbor. Já nevím. Jako chápete to, jo? Káťo, já myslím, že by se to mělo řešit, tohleto. To se musí řešit. To takhle dál nemůže zůstat. Ne. To je strašný. A víte, co je strašný? Že to tady nikoho nedojímá. To jsou všechno takový asociální socky, tohleto. Just me, on, jeho to ani nedojme, že tam nějaký byl zatoulaný pes, zatoulaný ovce, přejetá kočka, nějaký chlap, který vypadá tamhle z okna. Jim je to jedno. Přejel někdo ty ovce? Ne, o tom tam není. O tom tam není ani zmínka, že by někdo ty ovce přejel. Díky Bohu je nikdo nepřejel ty ovce. Já nevím, jak můžete být tak krutý. Jak vám může být jedno, jestli policie zahnala ty ovce nebo nezahnala. Zpytujte své svědomí laskavě, jo? Free Palestine. Ano, už to blokujou. Blokujou to. Všichni to blokujou. Ovce. Jaký ovce? Zelený asi ne? Jaký? Ano, samozřejmě, že brečím kvůli ovcím. A taky brečím kvůli Palestině. Co ti je potom, proč já brečím? Asi ne? To je strašný tady ty hovada. Řeší se? Co se řeší? Co já mám potom? Co se řeší? Jehněčí karbanátky. To je strašný. A víte, co by mě zajímalo? Co se psalo v roce, tohle to je 2024, co se psalo třeba v roce 2018? A nebo jestli už psali MP3 třeba v roce 2000. Jo, co se tam dělo, jestli to je furt to stejný. Ano, že to je, ano, jestli je to tak stejný, strašný život. Filip Turek velký špatný. Ach, bože. Ach, bože. Martinko, tady je nějaká Martinka. Co je tobě potom? Vyser si oko, kravko. Psali skoro to samé, no je to furt to stejný, Káťo. Ach, bože. Filip. Já tady nic nehraju.
Mě to opravdu strašně dojímá. Známe se, dejte mi moderátora, já ty kurvy budu blokovat, říká Slovanka. Tak jí dáme moderátora a ta nám to tady předvede. Káťo, přidáme moderátora a teď uvidíme, jak to bude. Počkej, tohle. Tak. Připnout komentáře. Tak a teďka, Káťo, uvidíš, jak to pofrčí. Káťo, teď uvidíš, jak to pofrčí. Tak. Tak vidíš to, no. Heleď, Štěpánko. Já tady jsem smutná. Jestli to nevidíš. Nikdo ti nenadává. Kdo by ti nadával? Ach, bože. Víš co, Štěpánko, hrozný, ty nemáš ani kus. Ty nemáš kus v těle toho srdce. Vy nemáte kus srdce v těle. Jste hnusný. Jste hnusný, normálně to brutální. Vidíš to, Slovanka to rozjíždí. Jeď. Co jinýho? Jeďte všechny, sundejte je všechny. Všechny je sundejte. Všechny ty, ano, je to hrůza. No. Sundejte je všechny, dejte je do hajzlu. Všechny, hele. Od Petr, tady Kubík. Tak, no tak se uklidněla tě laskavě. Já se mám uklidňovat v této strašlivé době? Já? Jděte do hajzlu. Teprve teď si to tady začínáme užívat. Tak. Od Pevra, jo, Petr až Pavel, přesně. A i Fialu taky. Fialu taky. Tak. A jede, a Slovanka jede, a tleskáme. A Káťo, jeď taky. Tady například Lucie. Jeďte, normálně Fleckendecker, jako tohleto. To. Drž se, nebo půjdeš do prdele, taky. Jako normálně, nahned tady. Tak a teďka to uděláme tak, že tady bude teďka chvilku klidu. Tak, teďka nebudete moc psát, ale ani nic, ani nudli. Slovanko, odkud já tě znám, nevím, my potřebujeme občas takhle, já vím, Káťo, ty bys ráda to všecko, tak teďka máme tady novou posilu, protože Ivuška asi chodí do práce a pak tady máme, měli jsme pár lidí, kteří už sem moc nechodí. Mají po ptákách, samozřejmě, ptáky. Teď oni nemají vůbec rádi přírodu, ty lidi, jako vůbec. Tak, Slovanko, tlum, všechny ty hovada. To jsou všechno hovada, boží. Ten, kdo chce komunikovat dál, tak musí si koupit ten. Zorka. Musí si koupit abonoma, čili odběr, a pak tady můžete něco se vyptákovávat. Tak. A jestli se vám to nelíbí, tak táhněte. Tak, Slovanko, jeď, rozjeď to. To je asi mladá, Káťo, ta je mladá, to je mladá holka. To není jako my. My jim totiž, Káťo, my jim chceme dát šanci. Já jim chci dát vždycky šanci, co to jde. Ale když oni si nenechají říct, tak musí přijít tady Slovanka zleva a vytlumit je všechny pořádně, jako udělat je všechny. Všichni jsou teď udělaný, normálně mají popiči, abych tak řekla. Rozumíte? No. Máte popiči, mně to je jedno. Podívejte se, jste hajzli, nedávej taky šance. Ne, nemá to smysl. Nemá to smysl, jako vůbec. Nedávej šanci nikomu.
Jenom mě, maximálně. Takže jsme si přečetli, krásný to je, opravdu, je to hezký. Ano, lepší kvalita než kvantita. Potřebujou vidět, zač je toho loket. Potřebujou cítit, že se s nima nikdo nebude srát. Protože oni mají ten pocit ze života, že furt jim někdo dává druhou, třetí, pátou, dvacátou šanci. Tak tady ne. Tady ne. Tady ne. Přesně. Mně je totálně, totálně. Samozřejmě, Káťo. Samozřejmě. Jedině. Hele, stav se pro ty belíky. Mám tady, až půjdeš někdy okolo, tak tady mám dva belíky s meruníkama. A s nějakýma jinýma takovýma mňamkama. Pro ty tvoje hovátka boží. Slovanka blokuje a už nemá koho. Takže tam zase dáme šanci těm, kteří tam zbyli, aby něco napsali. Zítra pojedeš z Jahod. No, tak to jsme rádi. Hele, představ si, my jsme byli teda na, jako, ahoj, jídlo, čau. Ježíš, ty půjdeš taky do prdele hned, jídlo. My jsme byli hrát ten tam zpívat a strašnej tam byl ten slejvák okolo a ta Janička, moje zpěvačka tam z toho zboru přinesla mi tak dobrý koláč, jo. Mrkvovej koláč s mandlema. Že já jsem mi dala 30 vajec, protože já jsem přinesla 30 vajec a tam, a říkám, já to neponesu zpátky, kolik lidí bylo málo, protože pršelo, jako, takže já bych, kdyby pršelo, tak taky nikam nejdu. Rozumíš, Káťo? Takže bylo lidí málo, ale bylo to takové příjemné, intimní, takový to bylo fajn. Heleď, něco se dít musí. A právě už na začátku jsem říkala, že mám ráda takový dny, kdy vlastně si večer sedneš a řekneš si tak, a co jsem dneska celý den dělala? A pak si uvědomíš, že jsi nedělal skoro nic, že vlastně ani jsi neviděl Káťu ten den. Jako den bez Káti, to nechceš. Den bez Káti. Hele, kdy jdeš na ty Jahody? Ráno nebo kdy tam jdeš? Protože ty jdeš na odpolední. Takže jo, ano, jídlo určitě. Miluj, koho chceš. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Bůh ti žehnej. A už je pryč. Zítra jdeš, jo? Nebo snad na volno? No, nesnášíš fialu. Přesně, Lucinko, kdo má rád fialu, ten to je kretén. Totální imbecil. Teď lžou. Teď lže. Ahoj, Luno. Ahoj, Lucinko. Všichni tyhle ty svině lžou. A já mám rozhodnuto, Káťo, my nebudeme volit Petra Macha od SPD, protože jsem si říkala, ne, toho nechci. Já budu volit Kateřinu Konečnou, jedničku. Honza říkal, že chce Konečnou. A vykroužkujeme i šestku, to je ta Dubravská, Jarmila, protože rozumíte, jo? Takže nevím. Ani mě saně ráta děň, keď mě chytím tvoje vysielanie. Děkuji, Marto. Přesně, budeme kroužkovat, jdem tam. Nic jiného nám nezbývá. Co? Ale umíš si představit, jaký ona potřebovala dostat ještě tohleto, jak se to jmenuje,
období volební, aby to vyhrála, protože potom jako opravdu bude v balíku a bude mít takovej důchod, jako ty si vyděláš za 5 let. Asi tak. Hrozný. Bůh ví, jak to dopadne. Hele, já si myslím, že každopádně ano, to vyhraje, protože Boris, Janíčko, jste ještě vulgární, nebo se to zlepšilo? Nezlepšilo se nic. Proč by se to mělo zlepšovat? Jako mi řekni, Frešo, proč? Povedz mi, prečo? Prečo, Jano, jdeš? Preparát. Takže ani nevím, o čem jsem to mluvila. Takže ona bude to. Ať se daří, děkuju. Ano, děkuju všem. Prostě den tak odešel. Hele, pište slušně, protože máme tady novou moderátorku a ta se s tím nesere. Já jsem už nejlepší člověk, jaký ho znám. Frešo. Já už jsem ten nejlepší člověk, kterého znám. Ano, kdo jiný nám zajistí lepší zítřky než vy? Nebo já se ještě dostanu ke slovu. Nemám vysokou. Nechtěla bych studovat asi nic. Nepotřebuju nic studovat. Já všecko umím. Nepotřebuju ani filmovou, ani hereckou, ani pěveckou. V podstatě svěřit. Jsem zamilován, to je krásný. Takovýho perverzáka jsme tady dlouho neměli. A už je pryč. Slovanka se s tím nesere. No, dávejte si pozor, co píšete. Máme tady novou a nové koště. Dobře mete. No. To je hrozný, ta moje paměť. Je to strašný. Jeníčku, seš tam ještě z Motola? Tato klátí, no. Jo, Káťo, to víš. Nový koště. My ti gratulujeme, Slovanko, máš momentálně nejlepší průměr tady. Takže uvidíme, jo, co bude, jo. Že vyhraje asi ano, že jo, se tam to stane, protože Boris říkal, že volí ano, samozřejmě. Ale druhou bych řekla, že si ty komouši tam dostanou. Bengory za 2 účty, jo. No, Iva pracuje. Ivuška pracuje. No, teď já jsem to tady říkala, že budu volit komouše. 26, to je spojení stačilo. Střídám to s XTV. Aha, jo, tak to je hezký. No. Však tady je jenom takový divadýlko. Divadelko pod věží. No. Jo, komouše, no co jinýho. Však Káťa taky, Janíček asi taky. Co jinýho můžeme volit? Protože jako to SPD mě naprdlo s tím, jak on se jmenuje, s tím Petrem Machem. Petr Mach od těch, jak se jmenujou, od Svobodnej, to nechceš. Ano, Jarmila Dubravská, Zdeněk, já budu volit tu jedničku, Kateřinu Konečnou, co? Kateřinu, protože ten Jan Dejsek, co s ním, jo? To je sice fajn, musíme volit ženský, aby měli ženský jako trošku rozjezd. Je to bojovnice, Kateřina je bojovnice, samozřejmě, že není čistá, nikdo není čistý, neznám nikoho, jenom já jsem ta nejčistší na celém světě. Čili jo, mě se někdo ptal, co bych chtěla studovat, tak
Kameru umím, fotit umím, zpívat umím, hrát divadlo umím. Co potřebuju? Nic jiného. Rozumíte? Jo, hleď, v každém parlamentu se najde kokain, Natálko. I v Evropském parlamentu je kokain, i v Reichstagu je kokain, všude je kokain. Nemyslete si, že jako náš parlament je nějaký výjimečný, že by se tam žádný kokain nenašel. Kdo hledá, najde. Takže jo, já se budu loučit. Káťo, měj se moc hezky, běžte spinkat. Marto, ty se měj taky hezky, taky běž spinkat. U nás ve výboru, kokeš. Čau, ahoj Slovanko a Bengory, no jo, musíš si dávat pozor, no. Člověk prostě musí dávat pozor na ty, aby mu to nezablokovali, to jsou strašný svině, no. Evropským ho mají až moc, když vidím toho vadiny. Jo, Ondřeji, to si piš. Tam nejsou z laciného kraje. Tam samozřejmě mají kokainu, hele, plný nosy. Plný nosy. Mějte se krásně. Ahoj, dobrou noc. Čau, čau.